sutro, no to je nádherný. Ty bláho, moc jí pochopu. Super, dej to vyměnit. Tak a jdeme. Ke kolínku, kolínko, kolínko, výborně a jdeme. To je ono, to je ono. Super, dej to, dej to, dej to, odměnit. No holky, nádherný, ta byla. Nahoru ručičku. Nahoru, nahoru, nahoru. To je ono, výborně. Vyměnit, panuse. Ke kolínku, tak, a ne, a jdeme, a jdeme, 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 jdeme. To je vonče. Super. Nádhera. Super. Rychle vyměnit panose, dej ho, dej ho, dej ho, dej ho. Stoj, stoj, stoj. Druhý ručice. To je ono. A jdeme. Narovnej se, ručičku, tam jak jsem říkala, vejš, vejš, vejš. To je ono. Níž, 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 kasle trošičku. To je ono, tak je to ono. Super. A dej to. Nádherný. Tak, spadlo vám toho kutek. Ještě vejš kurku. Tak. To je ono, super adu. No nádhera, hezký holky. Jo, zjistí. Jo, zjistí, vy se takhle hrajete. Tak dobrý. Super, výborně, moc jí pochvál, šikulka, ještě